Příjemné dobré odpoledne, dámy a pánové. Začíná další pořad pro přátele zdravého a přiměřeného riskování. V něm si každý ze tří hráčů ve studiu postupně a usilovně s použitím svých znalostí, dovedností a pevných nervů buduje takovou pyramidu až k metě nejvyšší. Já si myslím, že tohleto přirovnání ani tak úplně moc nekulhá, protože cestou používá stavebních materiálů, který je jim nabízen, tedy stavebního materiálu, a to tří bronzových, dvou stříbrných a dokonce jedné zlaté cihly. Tyhle ty poklady budou cestou hledat a jen tak mimochodem také zajímavě odpovídat na zajímavé otázky tito tři hráči. Pan Honza, v současné době nezaměstnaný, původním povoláním potravinář ze Zlína. Vítám vás. Dobrý den. Pan Pavel, manažer z Poniklé nad Jizerou. Dobrý den. Dobrý den. A paní Mirka, učitelka ze Znojma. I vás zdravím, přeju dobrý den. To je ta trojice, která to za chviličku rozjede už v prvním kole. Ale jako vždycky předtím ještě něco pro hráče, kteří riskují. Alespoň po telefonu odpověď na otázku zadanou v minulém pořadu. Vy jste měli odpovídat na čísle 0609223344 na to, jaký je nebo který je jiný výraz pro baklažán. Takovou tu fialovou zeleninu, velice zajímavou a velice dobrou, když se umí připravit. Lilek se tomu také říká. Smažený lilek, smažený baklažán, i jinak připravený. Velice zajímavé. Tak zapomeňme na baklažán i na lilek. Je tu první kolo. No a v tom prvním kole uspějí hlavně ti, kteří se dobře vyznají v tématech mytologická zvířata, trampští hudebníci, sírany, evropské průplavy, literární hrdinové a slovní hrátky. Pane Honzo, začněte. Mytologická zvířata za tři. Triton je Poseidonův syn, který přebývá na mořském dně a často je označován za únosce dívek a jinochů. Je zobrazován jako napůl člověk a napůl jedno zvíře, které? Napůl člověk, napůl ryba. To je triton. Honzo. Za čtyři. Jeden z mořských savců se velmi často vyskytuje v řeckých bájích. Patří k Poseidonově družině, často se na něm proháněla Afrodita. V tato zvířata také proměnil Dionýzos své únosce. Které zvíře máme na mysli? Honzo? Delfín. Je to delfín, ano. Za pět. Řecká Artemida a její římská obdoba Diana jsou kromě jiných atributů též bohyněmi lovu a proto jsou zobrazovány s jedním lesním zvířetem. Se kterým? Honzo? Laň. Je to laň, ano. Pokračujte. Za dva. Jak se jmenuje kůň, který vyskočil z trupu medúzy, když jí Perseus utěl hlavu? Pak kůň Perseovi věrně sloužil. Pavle? Pegas. Ano, Pegasus, Pegasus. Prostě okřídlený kůň, ano. Pavle? Mytologická zvířata za tisíc. Celosvětově rozšířenou mytologickou představou je vlkodlak, neboli lykantrop. Která mýtická vlastnost byla vlkodlaku přisuzována? Honzo? Převtělování. Byl se skupenění z člověka na zvíře obráceně. Přesně tak, ano. Prémii. V řecké mytologii se vyskytuje zvíře zobrazované jako lev s orlí hlavou, křídly a pařáty. Stejným slovem je rovněž označována jedna stavební ozdoba. Název tohoto tvora? Svinga. Ne, to ne. Je to gryf. Je takhle. Gryf. Honzo, prosím, pokračujte. Sírany za dva. Dříve se některým síranům říkalo skalice a rozlišovali se barvou. Která skalice byl síran měděnatý? Pavle? Modrá skalice. Modrá, ano. Sírany za tři. Výborně. Tohle se vám povedlo. Co dál? Sírany za čtyři. Kterému síranu se říká zelená skalice? Mirko? A síran železnatý. Přesně tak. Sírany za pět.
Nerozuměl jsem, prosím. Sýrany za pět. Za pět, ano. Který síran se používá při rentgenování žaludku jako kontrastní prostředek? Mirko? Síran barnatý. Ano, to je on. Sýrany za tisíc. Od které kyseliny se odvozují sýrany? Pavle? Od kyseliny sírové. Ano, to je ona. Prémie sýrany. Mezi sýrany patří též sádra. Který pak je to sýran? Pavle? Sýran vápenatý. Ano, vápenatý. Co berete? Body, peníze? Peníze. Máte je tam. A zároveň možnost výběru. Literární hrdinové za 2000. Winston Smith je jméno hlavní postavy v románu 1984 od George Orwella, Komu zvoní hrana Ernsta Hemingwaye, Mořský vlk Jacka Londona a nebo Bílá velryba Hermana Melvilla. Mirko? 1984. Správně. Ano, Winston Smith je z knížky 1984. Mirko? Totež za 4. Nejslavnější román Ivana Alexandroviče Gončarova, nazvaný po hlavním hrdinovi, se jmenuje Doktor Živágo, Oblomov, Chlestakov nebo Šolochov. Mirko? Oblomov. Samozřejmě. Totež za 5. Tři z následujících jmen patří literátům. Čtvrté je jméno literární postavy a zároveň slavného Voltaireova díla. Které je to? Capote, Céline, Candide nebo Coleridge? Honzo. Candide. Je to Candide, ano. Candide neboli optimismus, to je filozofický Voltaireův román. Honzo. Literární hrdinové za 3. Jak se jmenuje Řek, hlavní hrdina a titulní postava slavného autobiografického románu Nikose Kazantzakise? Honzo? Zorba. Ano, Alexis Zorba nebo Zorbas. Literární hrdinové za 1000. No, tak váš náskok začíná být velmi výrazný. A dejme prémii. A ještě máte prémii. Určete, který literární hrdina je ve světové literatuře nejdéle přítomen? Anna Kareninová, Doktor Živágo, Hercule Poirot anebo Mauglí? Anna Kareninová. Vyšlo vám to, ano, výborně. Anna Kareninová, opravdu. Peníze. Peníze, tak správně, předešel jste mě. A dál. Evropské průplavy za 3. Které dva evropské veletoky ústící do moře propojil průplav vedoucí městem Norimberg? Kdo se nám to hlásí, Honza? Norimberg, Labe a chyba. No ne, už začátku. Já vím, chyba. Špatně. Soupeři? Místo. Pavel? Rýn a Mohan. Taky to není správně. Zkusí to Mirka? A už bylo pozdě, jestli ano. Něco jsem slyšel, ale měli jste smůlu. Rýn a Dunaj. No. Honza to asi věděl, ale pozdě. Já jsem si spletl místo na to místo na mapě. Honzo, vybírajte dál. Takže za 4. Kterou velkou řeku v jižní Francii napojuje na Středozemní moře umělý Canal du Midi? Honzo? Rhonu. To ne. Protihráči? Trošičku to bylo správně. Garonu. Garona je to. Honzo. Tak průplavy za 2. Které jezero obsedené tajemstvím je s mořem spojeno Kaledonským průplavem? Mirko? Loch Ness. Loch Ness, výborně. No. Průplavy za 5. Kterou zemí prochází napříč 191 km dlouhá vodní cesta, jejíž součástí je uměle vytvořený Göta kanál? Pavle? Švédsko. Švédskem prochází, ano. Evropské průplavy za 1000. Díky kterému průplavu se stal poloostrov Peloponés ostrovem? Honzo? Korinskému. Ano, díky korinskému průplavu.
prémii. Kolika státy vede průplav Odra Labe, který využívají i české lodě? Honzo. Dvěma. Jenom jedním, německým. Ale i tak by to bylo už pozdě. Jo. Je třeba odpovědět rychle, bez váhání. Honzo, vybírejte. Tramští hudebníci za tři. Který hit Babiho Daníka zpívali ortodoxní trampové v 80. letech minulého století zásadně ve stoje jako hymnu? Honzo? Rosu na kolejích. Ano. Za čtyři. Tak se zase vracíte do čela. Za pět. Kterou tramskou přezdívku má spisovatel a muzikant Jaroslav Velínský, autor evergreenu Krinolína? Ještě se přihlaste. Ano, teď. Vojta Kyt, Kyťák Tomáško. Ne. Kapitán Proti Kyt. Hráči? To, co jste se opravoval, to bylo správně. Kapitán Kyt, ale oprava už prostě není přípustná, to se nedá hádat. No, dobře. Kapitán Kyt by to bylo správně, ano. Vybírejte, Honzo. Za dva. Hudebníky. Který osadník ze Ztracenky křestním jménem Jarka je zakladatelem a uznávaným králem v žánru klasické tramské písně? Jarka? Je to autor více než 400 skladeb. Jarka Motl. Motl. Honzo. Tak za tisíc. Od koho převzal populární písničkář Stanislav Daněk svou přezdívku Vaby? Mirko? Od Vabyho Rivoli. Je to tak, přesně. Už nežijícího tramského autora a zpěváka, klasika Vabyho Rivoli. Mirko? Prémie. Který doživotní tramp, spisovatel a muzikant pravým jménem Josef Peterka je otcem populární zlidovělé písně Rikatádo? Mirko? Nevím. Slavný Bob Hurikán. Mirko, máme slavní hrátky, vyberte za kolik? Za 3000. Vsunutím písmena do slova bolák získáte rostlinu. Mirko? Bodlák. Bodlák, ano. Za 4000. Výměnou písmen ve slově toulky získáte dřevěné herce. Honzo? Loutky. Loutky, ano. Za pět. Přesmyknutím písmen slova palvan získáte textilní surovinu. Honza. Bavlna. Bavlna. Ano, ano. Za dva. Vypuštěným písmena ze slova mařenka získáte rybu. Pavel? Mřenka. Mřenka, ano. Takže za tisíc, nic jiného nezbývá. Záměnou písmena ve slově moučka získáte dokazatelné tvrzení. Pavle? Moudra? Ne. To ne. Proti hráči? Když zaměníte M za P, máte poučku. Aha. Pavle, na vás je poslední možnost zisku bodů, a to prémie. Sloučením obuvy a výklenku ve zdi do jednoho slova získáte jistou nauku. Botanika. Botanika. No a vzhledem k tomu, jak jste na tom bodově, je asi zbytečné se ptát, co berete, víte. Peníze. Ale řekněte to sám. Peníze. Peníze. První kolo skončilo. Pan Honza, vítěz, 24 000 a prémii k tomu. Pavel sice z naší soutěže odchází, ale za to si odnáší velice sympatický zisk dvou prémií, to znamená 10 000 korun, takže gratulujeme. A postupuje paní Mirka s 21 000. Pouhé 3000 bodů dělí Mirku od Honzy, ale Honzovi tento náskok stačí k tomu, aby začal druhé kolo. Prosím. Za kolik? 30. V první poměrně málo známé opeře Leoše Janáčka je hlavní postavou hrdinka dívčí války. Opera nese její jméno. Šárka. Které? Prosím? Šárka. Šárka, správně, z roku 1880.
8. Mirko? 32. Tak Honza vás donutil k riskování, to je sympatické. Okolnosti kolem atentátu na Reinharda Heydricha v roce 1942 přitahují stále pozornost. Jmenujte knížku Zdeňka Málera z roku 2000, která na toto téma volně navazuje. Napovím, že název je shodný s výrazem pro obraz noční krajiny. Mléčná dráha. Obraz noční krajiny? Netuším. Nocturno. Tak se jmenuje ten román, ta knížka. Honzo. 28. Otýlie Beníšková, Marie Spurná a Hana Vojtová jsou tři ze čtyř sester, které se všechny proslavily jako herečky, které další jméno do této čtveřice patří. Nevím. Čtvrtou sestrou byla Terezie Brzková, aha, slavná babička. Mirko. 26. Měli jsme dva sportovce stejného příjmení. Polda byl vynikající sprinter, Karel byl členem volejbalového týmu mistrů světa v roce 1956. Řekněte jejich příjmení. Nevím. To je takové hodně odborné. Láznička se oba dva jmenovali. Honzo. 20. Jak se po sametové revoluci jmenovala slovenská obdoba našeho občanského fóra? VPN, Veřejnost proti násilí. Výborně, dokonce jste to řekl. V originále. Mirko? 34. Od svých 7 let, od roku 900, byl východofranským králem Ludvík IV., pod kterým přízviskem je znám. Nevím. Nevíte? Ludvík IV. Dítě, se mu říkalo. Honzo? 22. Tympánie je hučení v uších, onemocnění přežvíkavců nebo symfonická skladba pro kotle? Hučení v uších. Je to ta druhá možnost. Onemocnění přežvíkavců, je to životu nebezpečné skvašení krmiva v bachoru. Aha, hučení v uších zní to podobně. Tympanofobie se tomu říká. Mirko. 36. Koncem listopadu 1945 byla vyhlášena Federativní lidová republika Jugoslávie. Který politik byl jejím prvním ministerským předsedou? Tito. Ano, Josip Broz Tito. Honzo. 24. Kterou národnost má mnohonásobný světový rekordman ve skoku o tyči Sergej Bubka? Je to Ukrajinec. Je to opravdu Ukrajinec, ano. Mirko? 40. No, pozor. K mecenášům Ludvíka van Beethovena patřil šlechtický rod, jenž je staronovým majitelem renesančního zámku v místě rodiště Antonína Dvořáka. O který rod jde? Nosticové. Lobkovicové. To na zámek v Nelahoze vsi je. Majitel je William Lobkovic. Honzo? Za 18. Nejúspěšnější žena letních olympijských her v roce 2000 atletka Marion Jonesová získala celkem 5 medailí. Kolik z nich bylo zlatých? 4. 3. Jenom 3. Na 100 metrů, na 200 metrů a štafetě 4x400. Pak 2 bronzové k tomu. Mirko? 49. Jmenujte alespoň 3 státy arabské Maghribské unie. Egypt, Alžírsko, Tunis. Egypt tam není, Alžírsko a Tunis opravdu, pak je tam ještě Maroko, Mauretánie a Líbie. Tak bohužel. Honzo. 16. Počátkem 80. let u nás vznikly 2 celovečerní filmy, které měly ve svém názvu mluvnický tvar slova Sněženka. Uveďte oba dva. Sněženky a Machři a slavnostní Sněženek. Výborně, ano. Mirko? 52. Tady to leželo, ta stříbrná krása. No, Honzo.
37. Který lidový dvouslovný název nesla elektronka, jež u někdejších radiových přijímačů informovala o intenzitě signálu a naladění nazelenalým světlem? Nevím. A jistě jste to slýchával. Magické oko se to říká. Ale bože. No. Mirko. Za 70. Tak pozor. Pojmenujte buď libretistu nebo skladatele opery Lo Speciale, český lékárník, premiéra v roce 1768. Nevím. Lo Speciale, je to správně. Hudba Haydn, libretto Goldoni. Honzo? Za 14. Ze kterého divadla dostal v roce 1939 Hugo Haas vyhazov pro svůj židovský původ? Ježišmarja, to jsou věci. Stavovské? Nebo je pryč. Bylo to z Národního divadla. Národní. Mirko. Za 67. Kolik soustav krystalizace hornin rozeznáváme? 8. Jenom 6 je jich. Honzo? 10. Populární zpěvačka hrála v celkem 7 filmech, ale jen jedinou princeznu, za to šíleně smutnou. Uveďte jméno hlavní představitelky této pohádky. Helena Vondráčková. Helena Vondráčková symbolicky uzavřela druhé kolo, v němž zvítězil Honza se ziskem 5000 bodů, což by na směnárnu nestačilo, ale my každému, kdo je pod 20 000, doplníme. Takže Mirce poděkujeme. Ta je samozřejmě mínusu, ale dá se nic dělat, když se riskuje, tak to lítá. Děkujeme a shledanou. Tak zdánlivě to možná není mnoho 20 tisíc, se kterými teď bude hospodařit pan Honza ve směnárně, ale dá se s tím něco udělat. To už je záležitost jeho. My máme před sebou něco jiného teď, konkrétně chviličku, a to zadání nové otázky pro riskéry po telefonu 0609223344 a otázečka. To je zajímavá. Určitě jste někdy slyšeli výraz malvas. Co myslíte? Je to výraz pro silné pivo a nebo objemovou jednotku? Malvas. Přemýšlejte, to je problém. No, pane Honzo, 20 tisíc, maximálně 3 možnosti, ale třeba jenom jedna, když budete veliký riskér a kaskadér, což nepředpokládám, tak je to na vás. Řekněte, kde je cihla. Cihla? Ta je někde pod těmi 9 položkami. Víc nemohu sloužit, prosím. Takže za 7. Aka. A na korunu. Hlavní město německé spolkové země Sasko-Anhaltsko leží na Labi a má něco přes 250 000 obyvatel. Jméno? Bonn? Ne, Magdeburg. Ale bože. Sasko-Anhaltsko je na severu Magdeburg. Marka? Kolik? Za 6. Pro svůj dělový servis byl přezdíván Mr. Boom, pro 203 cm vysokou postavu šlahoun. Na olympijských hrách v roce 1988 slavil bronzovou medaili ve čtyřhře úspěch v tenise. Jeho podnikatelské aktivity však pro něho úspěchem neskončily. Jeho jméno? Milan Schreiber. Milan Schreiber, ano. Takže Milan Schreiber vám získal 6 tisíc a těch 7 bude mít na starosti kdo? No, euro. Euro, dobře. Takže cihlu jste neodhalil, my se pak podíváme, kde je, ale teď nás zajímá tahle otázka, je sportovní. Ve kterém rakouském městě se už dvakrát konaly zimní olympijské hry? Innsbruck. Byl to opravdu Innsbruck, a to v 64. a 76. roce. Tak teď, kde je ta cihla? No, pod Šilinkem, byla v tom Rakousku schována. Ale 13 tisíc vám bylo souzeno a je vašich. Pane Honzo, jste pověrčivý? Asi ne. Ne? Ne. Takže ta 13, která vám dneska trůní na tom displeji jako vaše výhra, ta vás nedokáže rozhodit. Ne, v žádném případě. Ne. Co bylo vůbec nejtěžší dneska? Co vás rozhodilo? Paměť nebo nervy? Nebo? No tak jednak nervy. Myslel jsem si, že jsou klidnější. A pak mě mrzí, že jsem si popletl mapu trochu.
No, tak to se někdy stane. Já si taky jsem v zeměpise někdy jistý, ale někdy mě tak překvapí ta moje paměť. No, ne, necháme to stranou. Důležitější je teď v této chvíli, jestli to s námi zkusíte příště. To znamená, že by těch 13 000 a ta prémie nemuseli být konečné. Budu pokračovat. Výborně, tak. Spolehněte se na svou paměť i na svoje nervy. Uvidíme příště, jaké budete mít soupeře, co nám ti nabídnou. Těším se na vás. Naschledanou.